den, vážení přátelé. Momentálně se nacházíme na mostě pod Lipenskou přehradou směrem na elektrárnu a na vlakové nádraží Lipno nad Vltavou, který v minulosti byl vlajt okresního úřadu. Poté, co vznikly kraje, tak se zapomněl jaksi převést a momentálně zůstal majetku úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Jak sami vidíte, most dneska už je v ideálním stavu. Člověk předpokládal, že se o něj jeho majitel postará. Situace je taková, že úřad tento most nabídl celé obce, poté co jsme ho odmítli, ho nabídl obci Lipno nad Vltavou. A jak jsme si mysleli, po tom, co ani jedna obec tento dar nepřijmula, že se o něj současně postará. Ale co se nestalo? Zde máme rozhodnutí městského úřadu v Čestném Krumlově a celá věc se vyřešila tak, že úřad zažádal o uzavírku tohoto mostu jak pro silniční, tak pro pěší. Co nás tady čeká? Minimálně pro obyvatele lokality Dvorečná, pro ty, kteří míří na zastávku nad Vltavou a pro zaměstnance zde elektrárny, velká nepříjemnost. Věříme, že tato situace takhle nemůže zůstat. Rozhodně podáme odvolání proti tomuto rozhodnutí a budeme tuto věc dál řešit. Příští týden by mělo být ustanovení nový vedení našeho kraje, kam se rozhodně vydáme a uvidíme, jak pochodíme u nového hejtmana, pana doktora Kuby. Věřím, že nás přijme a že tuto situaci s náma bude dál řešit.